Čau lidi, tady Mirček a vás opět vítám u dalšího let's play, u dalšího dílu let's play ze hry Fallout New Vegas. Na začátku se jenom tak rychle podíváme do našeho inventáře, protože mám takový pocit, že tady máme, že jsme trošku přetížení, takže určitě některé věci trošku upravím, aby jsme byli drobet lehčí a líp se nám chodilo, jenom tak v rychlosti. No, tohle jsme opravovat nemuseli, protože už se tak moc neopravíme. Ale i tak, ještě různé kulka váží něco, no něco váží, koukám, no docela dost váží. Dobrá, jdeme dál. Tak, v rychlosti tady pročistíme tento. What the? Co to sakra je? No to je jedno. V rychlosti pročistíme tento bivák. Popelnice dart, šipky. Ale už něco váží, sakra, už šipky brát nebudu, prejít tak, no má karma, no sakra, radiostanice nezájem, správců terminál, obávám se, že, že to všechno kvůli tomu, aby se a rok, jo, ještě před, vypadá to, že to je ještě před válkou. Jo, bá, blá, blá, komentáře k Cezarovi. Ne, ba ne, není to, protože tady už máme Cezarovou legii a to znamená, že to je někdy teďko celkem aktuální. Další banda nájezdníků, OK. Aha, takže tady už jsou možná nějaké podezření na vzpouru, která se chystala. Vař, vař. OK. Dobrá. Jdeme dál. Jo, tohle už má, počkat. Jo, tohle máme. Jo, 7 let, že jo. Takže vypadá to, že to úplně nevyšlo. Vzpoura proběhla. A... jet. Aha, vida, vida. No, karma poklesla, ale co se dá dělat? Tak, jdeme dál. Vypadá to, že to prostě nevyšlo a... Vzbouřili se tady ti vězni a trošku to tady ovládli. Trošku dost. Prázdná lahev, to nás příliš nezajímá. Jo, jinak vidím, že máme žízeň, takže určitě si dáme, dáme si třeba Nuka-Colu, zapijeme to pěkně, fresh. Prázdná lahev, to mě nezajímá, toto nic. A tady vidím lhaní, ano, já jsem poznal, že to je lhaní v kongresmanském stylu. Pěkně, obálka, lying. Se vším všude. Tak jo, jdeme dál. Tady to vypadá zamčeno, ale klíček máme, protože jsme ho sebrali z nějakého toho týpka. Už si nepamatuju úplně, z koho to bylo. Každopádně dost nábu, to se nám hodí. Úplně kašlu na karmu. Vůbec nezajímá mě toho. Jedeme na takovou obtížnost, řekl bych, že si můžeme dovolit občas něco zčorkovat. Takže asi tak. Určitě všecko beru, všecky náboje. OK. Jo. Možná ten balíček cigaret. Ten moc neváží, ale něco za něco se dá prodat určitě. Tak, další zátky, finanční výklad si tam prosím pěkně nechte. Brokové náboje si beru. Čau, mějte se pěkně, mizím pryč. Doufíme, že jsem tady nic nepřehlídnul. Doufám, že ne. Ale hele. Ajajaj, to nemůžeme otevřít, no. Nevadí. Teďko asi na příštím levelu si dáme body do otevírání zámků. Tak, já jsem se chtěl, co? Já jsem se chtěl napít, protože koukám, že máme zase žízeň. Takže si dám určitě vyčištěnou vodu. Ještě se podívám na naše statistiky, jak jsme na tom sestavem, jak moc máme žízeň. Docela dost, ale docela dost. To znamená, že si dáme ještě tak dvakrát. Ještě jednu si dáme, co? Ne, 85, máme 62. To znamená, že hop. No, sklenici jsem nechtěl brát. Sklenici vyhodíme zpátky. Tak, hotovo. Vezmeme pryč. Karma poklesla. Dobré, já si myslím, že v této oblasti jsme, nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že jsme tady vyčistili snad všecko. A rozebrali všecko. Vypadá to, že jo, doufám, že jsem fakt nic nepřehlídnul. Snad ne. A tím pádem... Vodu si vezmu, zbytek tam necháme. A tím pádem si myslím, že můžeme odsaď mizet a konečně prokecnout toho... Rádoby šerifa. Ještě tady jsem... Se mi zavřel.
Jo, tady jsme začínali, jasně. Takže mizíme pryč. A myslím si, že tohleto oblast, tohleto vězení jsme už úspěšně vyčistili. Nebo teda jsme v to doufám. A podívám se za tím chlápkem, který by se někde v této oblasti měl potulovat. Takže ho jdeme najít. Prokecneme ho a zjistíme, co a jak. No a potom se stavíme někde, kde prodáme naše věcičky. Takže. Jo, vypadá to úplně jinak, tyjo, když je den. Krásný to počasí, ale super. Proti tomu našemu počasí, co momentálně je u nás, tak nic moc. Ale co naděláme? Tak, takže tady by se měl být, chuligáne. Vidím tě. Čau, Myers. No. Hele. Kdo teď vede prašné? Hele, řekni mi víc o tom, co se tady stalo. Takže Cook, ne vařvař, ale Cook. To jo. Kde je Cook? Tohle jsme nenašli ještě, tohle jsme nesejmuli, protože Cooka bych si pamatoval. Kde ho najdu? OK. No, vypadá to, že už i s náma má nějaký nevyřízený účty, no metra, nebo spíš my s ním. Hele, co jsi dělal předtím, než se sem dostal? O, to je ono. Šerif, nepovídej. Střih, pardon. OK. Hele, ale co kdyby se s náhodou stal novým šerifem Primo? Jo, to je ono. Když už jsme se sem sakra prostřelili, tak budeš šerifem. Je ti to jasný. OK. Ale znamená to, že bereš zákon do vlastních rukou? To je správný. To je správný. Ale beru, fajn. Tady to máš. Jo, zmizni. Zbraně doufám, nějaký máš, nebo si tady nějaký najdi, ale tady jich bude, přece jenom jsme to nerozebrali úplně celý. Tak, pokud mu RNK udělí milost, no tak doufejme, že mu RNK udělí milost. Tady vidím, co oděv prašného gangstra, to jsme asi vyhodili. Jo, tak, já teda mizím pryč, kam se vydáme? No, vydáme se asi. Tak, máme na výběr. Úkoly, ukaž mi ještě úkol, město, jak pro mě stvořené. Takže RNK mu udělí milost, OK, ale to znamená, že musíme snad se ještě vydat do Primu, kde teda prodáme nějaké věci, mimo jiné, tam máme i někoho prokecnout, asi ještě v souvislosti s tím Myersem, nebo jak se jmenuje, tak rychle to zmáknem. A samozřejmě ještě se tam hlavně stavíme pro to, aby jsme tam prodali nějaké ty věci. Tak, já se tady jenom tak rychle podívám, kam nás teda navádí ty naše šipečky, místní mapa, podíváme se určitě. A první věc, jo, Vicky Evans kasino, tak se podíváme, jestli tam náhodou v tom kasinu není nikdo, kdo by po nás chtěl nějaký věcičky, já myslím, že by tam něco mohlo být. Jo, Bison Steve Hotel, tady ne úplně, počkej, my jsme chtěli, tady je Vicky Evans, přesně naproti, takže dovnitř. A snad tam bude někdo nějaký obchodník, který by nás mohl připravit o pár věcí, my jeho připravit o pár zátek a třeba sehnat nějaký dobrý věci. Jinak jste mi psali, že je tady schovaná nějaká věc, nějaká zbraň speciální, psali jste mi dokonce i kde, což si teda úplně nevzpomínám, ale je tady někde schovaná věc, i tak si myslím, že zatím nejsem úplně schopný. Jak ti svítí oči? Co jsi zač? OK. Ty vodo. Obchodníka jsem hledal. Co vaříš? Jedové žlázy rad škorpiona. Oh yeah. To doufám, ty. Wow. OK. To zní lákavě, to bych si dal, tyjo. To je takový speciální adrenalinový jídlo. Hele.
Máme ho, může vyrobit, jo? Žádné nemám, hele, soráč. A měj se, měj se, měj se. Já chci nejít toho tvýho muže, který je obchodník. Kde tě máme, chuligány? Hele, tady to je o, ruletu, tyjo. Bovin už. Podivně zapíchnutý do toho stupra. Mně nepřipadá, jako že by měl být. Ukáž, ukáž. No, nevím teda, jestli jako je úplně zapíchnutý, ale tak budíš. Rubine, s tebou jsme se bavili, ty si co? Odstřelovač, OK. Cigareta, popelník, něco mě nezajímalo. Hele, já bych se radši zahrál ruletu, ale... Primslim, primeslime, tebe už jsme vyřešili. Jedem dál. A tady banka, co v bance, tam... Sám tady můžu nabídnout. Jo, nic. Já zapomněl, že tady vlastně to je už trošku jinak. Wow, tady. Co? Nikdo mi nic ne... Co pavo to, ale tady některé sejfy jsou ještě zavřený. Jeden sejf... Co? Já si nemůžu pomoct. Láká mě to. Toto tam necháme, protože na to nemám místo, navíc máme teď u sebe. Když prodat by se dal, ale dobrá, dobrá, zatím to necháme. Každopádně, safe, to mě zajímá, lehce zavřený, lehce otevřeme. A prdele, pardon. Tak znovu. Tak. Jet proti předvášní, hele... Zátky, rozbitou elektroniku, to tam necháme. Možná se nám na něco bude hodit, třeba na nějakou výrobu. Já se chci ještě podívat k nějakému ponku, jestli nemůžeme něco vyrobit. Případně, pokud chceme něco vyrobit, jakože chceme, tak co bychom na to potřebovali? Protože přece jenom máme tady mod a součástí toho modu je i výroba speciálních vychytávek našeho těla. Takže to mě určitě hodně láká, ale já jsem furt nenašel sakra toho. Ruby, Ruby, ty už se mi tady pleteš, sakra. Johnson, to je on. Jo. Najdu pro prim nového šerifa. Aha, já už jsem ho přived. No to je jedno. Máš něco na prodej? Tak, zátek má dost, koukám. Takže, co ti dáme, hele? Jdeme to pěkně od spodu. Špenou vodu nechci, zápalku brokovou, váží to nic, neváží to nic, tak si to nechám, vědřičnou vodu určitě si nechám, protože se na to může hodit. Tak, vodka, nechci, z toho pro vedličku nepotřebuji, tuto je slavá zbraň, nepotřebuji uklidňovák. Jeden ti dám, dva si necháme, třištivý granát, váží to něco, neváží to nic, ale mohli jsme si to nechat, ale tak co. Třištivý granáty, ty se nám můžou hodit, i když je pravda, že máme dost dynamitu, poškození 118, dynamit má poškození kolik? Dynamit, poškození 71, ale třištivý granát je přece jenom trošku ničivější. A váha, nějaká tam je, ale není to tak strašný. Tichošlápek, necháme Sunset Sarpadela, tyjo, máme jako docela dost, takže já bych mu jich dal 30. Co ty na to, brácho, to by šlo. Tak, dál, střelný prach, jo, určitě si budu chtít, Stakes Gekona může být, Simple Shotgun si určitě necháme, Rebound. Rad away, rad x, předváčím prachy nepotřebu. Určitě nepotřebuji ani psycho, psí maso si necháme, dá se to sníst. Protijet může být, nic to neváží, plazmová pistol může být. Naplň do plamenometu může být. Mikrofuzní články, metaty určitě nechci, léčivý prach se může hodit, léčivá brašna taky. Dál lusk, nechám, laserová pistolka. Malnabu, prodám, kulka. Necháme zatím, karton cigaret, to pro nechci, jet. Pryč. Tuto je dobrá zbraň, já jsem přemýšlel s tý prodat, nebo radši nikam vyhodím, protože přece jenom nám v minulém dílu docela pomohla. Co si budeme nalhávat? Pryč s tím. Šipku, pryč s tím. Cowboy repeater, lepší brokovince, že jo? Jo, necháme bejt. Balíček cigaret nepotřebuje, automý koktejl, co to dělá? Necháme bejt. Brokový náboj náš 12 určitě necháme, 9mm náboje taky necháme bejt. Tak. Granát. Něco to váží, to máme docela dost munice. Já se podívám. Stimpex, to je drahý. Dobrá,
konec. Tak, nashledanou. Já se podívám, jak jsme na tom s vahou, protože možná budeme muset prodávat i nějakou munici, jako zatím to je celkem v pohodě. V každém případě měli jsme se tady s někým pokecat, tak se jenom v rychlosti ještě, než se vydáme dál, prim, posílá nás to někam jinam, takže kušuj. Já už bych se rád úplně jinam vydal, už nechci se tady starat s primem, možná to odložíme na dobu neurčitou, podíváme se, kam máme jít teda. Navadí nás to do Vicky Evans and Vans Casino. Teda nevím, tam jsem nic neviděl, možná jsem něco přehlídnul. Jo, je nás tě poslat do toho stanu, kde máme vyřešit ten úkol s tím. Dobrá, když jsme tady, jdeme tam. Směr, ukažte mi směr, já se tam vydám, je to směr, tu ten asi někde. Rychle to tam usprintujeme, nebudeme se s tím párat. Jo, tu ten směr. Takže v rychlosti se tam vydáme. A potom ve zbytku dnešního dílu se konečně už vydáme dál a to si ještě rozmyslím kam. Máme na výběr vlastně dvě možné cesty. Mám se spadnout. Oh, mina! Fuck, jsem zapomněl. Že tady máme trošku lehce zaminované území. Zvali jsme to celkem obstojně. Doufám, že teda nemám nakřáplou žádnou končetinu. Podíváme se, jo, jsme na tom celkem dobře, akorát, že levá ruka nevypadá úplně nejlíp, nebo teda nevypadala úplně nejlíp. Možná se ještě trošku dáme do kupy. Seržant, ty nám neporadíš, potřebuju HSE, jasně. Tak, dětku. Tebe hledám. Ano. Hele. No, s kým, že si to mám promluvit? Night. Tak se měj, čus. Tak tebe ne. No, navádí mě to sem. Nebo ne? Megina moc nepomůže. Sem určitě ne. To sakra neříkej mi, že. No určitě s tebou, HS. Ale moc se, abychom se pokecali. Ježíš, kašlu na vás, ale nemám čas na vaše ptákoviny. Podívám se na to někdy jindy. Jdeme dál. Pořádně si to pročtu a teď tím nebudeme zbytečně ztrácet čas. Vydáme se právě. Mohavská stanice máme na výběr, anebo se vydat do Niptonu, ale v Mohavské stanici tam máme úkol jeden na Gibsonovo šrotiště v Novaku. To zatím nemáme. To nemáme zatím opravování. Takže jo, náš úkol je dostat se do Niptonu, aby jsme se dostali trošku blíže našim vrahům, nebo skoro vrahům, lidem prostě, kteří se nás snažili zabít a trošku se jim odvděčit, i přesto cesta je ještě dlouhá, my ještě ani nevíme, co jsou zač, nevíme prakticky vůbec nic a proto se vydáme kam. Mně se líbí ta Mohavská stanice, líbí se mi něco víc, líbí se mi tamhle ta socha, co to sakra má být, navádí, ale Mohavská stanice, vypadá to, že to bude ono. Každopádně chytli jsme nějakou nepěknou bouři, písečnou, takže se pěkně přesuneme na silnici, kde to vypadá být OK, ale tamhle to, co nás to tam čeká, to by mě teda zajímalo, nějaká socha. Jsem docela zvědavý, co to má být, a vidím nějakého člověka, nebo to je pták? Jo, je to pták. Můžeme ho dokonce rozstřílet. Sakra, dává nám to i zkušenosti. Hele, krá. Kušuj, můžu vác na ní použít? Nemůžu. Dobrá, jdeme dál. Tak, jinak vypadá to tady celkem pustě. Tamhle vidím něco. Nějakou budu. Vidím závodiště. No to je tuplem závodiště. Sakra, co to má být? Dobrá. Teďko ne, teďko pokračujeme dál, necháme se odradit od cíle naší cesty, protože jsem celkem zvědavý, co to je tam za ty sochy, a to mě momentálně zajímá celkem dost. Momentálně to zajímá úplně nejvíc. Tak. Je to opravdu ono? Jo, je to ono, stopro, musí to být ono. Nebo aspoň někde poblíž musí být ta stanice, kterou my hledáme. Jo, tady vidíme nějaký aut... A vidím... A vidím Brahmínu.
A vidíme nějaké zásobiště. Co? Prázdnalé foldy limonády, už to někdo vybrakoval, OK. Ale brahmíny mě zajímají, protože obchodníci můžou mít zajímavé věci, můžeme zastřelit. Ha. Jo, čau, čau. Čau, ukaž mi, co nabízíš. Jistě, ale tohle. Ty jo, máš docela dost zátek, jako. Wow. S tím pěkně koukám tady všude celkem stejně drahej. Kašnu na to. Nebudu ti dávat nic. Tak, ale já jsem si chtěl pročíst ty knížečky, které jsme se našli, jakože zbraně zítřka dnes, a ještě jsme tu měli lhaní. Aby jsme si trošku vylepšili staty. A ještě tady vidím nějaký další zajímavé věci. Šrot Terpentine, to jak moc... Mohli jsme mu to prodat, co tomu týpkovi, hele. Můžeme tady se sbírat. A co, tolik zátky nepotřebujeme, takovou, no jakože jo, ale nebudeme prodávat tyhle ty šroty, to zvládneme. Je pravda, že bychom mohli sbírat každou ptákovinu a pak to prodávat, kde se dá. Ale přeci jenom. Hasa, Godota 3, 15, stříkací pistole má hodnotu 15. Furt to není takový nějaký odvaz. Pro co by stálo se tady plahočit? Tak a jsme tady u těch wow, monstrózních kovových. Jsem čekal, že to bude z kamene, a je to kovový. Moavská stanice, oh yeah. Takže jo, vypadá to jako podobný materiál, ze kterého byla vyrobená megatuna. Sakra, co to má být? Tyjo, docela bych se bál, jako že by to na ně upadlo. A mají to dokonce osvícený, hustý, tyjo. Wow. Co jste zač, hošani? Není v tom nějaký... nějaká tajná věcička, něco schovanýho, nějaký trojský kůň? Nebo spíš nebacký panák? Těžko říct. Jdeme dál. Tady vidím... nevidím tady nic, co by stálo za řeč. Ale... dostali jsme se, kam jsme se dostat chtěli. Kalifornia... nebo spíš Kalifornská, Novokalifornská republika. Hele, kam jsem se to dostal, jako, co tady dělám vůbec? Aha. Dobrá. Trošku jo, chtěl bychom se trošku odreagovat. Jo. Sakra, ty jsi fešák, tyjo. Hele, nějaký job, aha. Trošku jo, hele, nic nás příliš nedrží. Oh, jo, to jsem chtěl vidět. Opravu, to by se nám hodilo. Marnight, s tím jsme se měli bavit. Jo, už vím, proč nás sem poslali, protože tady jsme měli taky hledat toho šerifa. To je přesně tak, k ničemu nejsou. Úplně k hovnu. Pardon. Tak, tady vidíme ještě nějakýho týpka, nějakou osobu. Bavit se s náma nechce. A brahmíny. S těma se bavit nechceme se. My, ty si co? Voják RNK, nic. Jasně. Celníci. Hele, je to zamčený. Pustí nás dál. Hele, kam vede? Ukažte mi mapu, kam jsme se dostali tímhletím směrem. Jo, aha, mimo mapu asi. Vyžaduje klíč. Nelze vypáčit, vyžaduje klíč. Čus, brácho. Nic. O, oh, daleko let, můžeme ho použít. Kašlu na to, nebudu tady brát daleko ledy, ale možná by bylo zajímavý ho použít. Tak, jdeme dovnitř. Hop. Takže, tady někde by měl být ten sniper, co? Hele, o, oh, co to vidíme, oko? Bedna, dokonce to není ani čorkování, no super.
člověk si vždycky najde způsob, jak vydělat pár zátek. Aha, tady jsou kasárny. Dobrá. Já se vydám pěkně sem nahoru, kde máme toho snipera. Ranger Ghostova, oj. Jo. Ale. Co nám nabízíš? Jaká je odměna? Vždycky slyšíme na prachy. The pay is a good goddamn thanks from the heart of the Republic. Just shitting you with the NCR line. Done wonders for morale around here. President Kimball keeps saying getting shot. To je sice kramensky dobrá odměna. Někdo už nám dokonce chtěl uštědřit tuhletu odměnu. A co má být, hele? A přesně ta osa mě je namířeno, tak ještě jsme se tady stavili. Strašný gang. OK. Jasně. A super. Jako, proč tam nejdeš sama, ale ženská? Blá, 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 prostě se jí tam nechce, chce tam poslat někoho jiného, kdyby náhodou někdo umřel, že jo, tak aby nebyla, aby to nebyla ona. No jasně, uši, no, sveď to na uši. Jestli tam projdu, věřím to. Jasně, nebudem nic slibovat, ale... No jasně. No, to tady už bylo, to víš, jo. No ale povězme něco o tomhle místě. Not much to tell. One of the worst posts in the NCR if you're looking to be anything more than a babysitter. Full up here, but just enough so we can't send out patrols. Gotta maintain. Takže takové sídlo, které se dokáže samostatně ubránit před nějakými hnusáky, ale moc toho dělat nemůžou. No, čekal jsem teda, že RNK je trošku mocnější, no, ale chápu, že velký území se těžko hájí. Hele, něco nějaký novinky? Not sure which end is his ass or his head. Caravan families are causing trouble. Things are getting tense. The usual. Look, you want gossip? Go to the bar downstairs and listen to a whole lot. Jasně, hlídej, nebudeme tě rušit. Mind yourself on the plate, go. Jasně. Ale čus, daleko let. No to víš, když budeš čumět na nás, tak toho budeš hlídat, tyjo, jak docela dost. No. Fajn, myslím pryč. Tak, podíváme se do těch kasáren, protože by tady mohlo být... Navádí nás to sem? Co? Kterým směrem? To je jedno. Pořád dovnitř. Protože tam nám říkali, že pokud chceme získat nějaké zátky, tak to je to správné místo, kde by jsme měli někoho kontaktovat. V každém případě my už job máme. A to, že situace v Nipponu, nebo jak se to tam jmenuje, Niptonu, se nevyvíjí úplně nejlíp. Lacey, čus černá papulo. New face in the outpost. Must have come from the north. So, what do you have? Hele, nějaký job? Co? Work around here. Might check with Jackson in the main building. Aha, docela mrcha. No, to už jsme zjistili. Ale byla na nás celkem milá. Jasný. Neměj stres. O, vidím takovou kukuřici. Pozadí. Hele, nenápadně, budeme se s ním povídat, ona bude koukat do očí, my tam hrabneme pro kukuřici. Pověz mi, co o tomhle místě. Chápu. Nuda. Zajímavý. Těžká doba. Těžko se sehnávají prachy. Jedna nebo dvě partie na Ukrajině. Ne, co máš na prodej? Jo, to mě zajímá. Jinak tady koukám, že se furt obchoduje za zátky. Těžko říct, kdy mi budou k něčemu ty dolarovky, RNK. I přesto se podívám, co má u sebe. Steampacky má nějaký, já u sebe ale nemám moc věcí, rukavice s čepelemi. Wow, to by bylo docela zajímavé, jako někoho s tím píchnout, docela nebezpečný. I když teďko jsem si uvědomil, že oproti Falloutu 3 třeba zajímavě vyvážili sílu zbraní, chladných zbraní. Protože ve Falloutu 3 si troufám říct, že to bylo k ničemu, nehledě na to, že málo kdo tam na vás naběhnul s nějakou takovouhle zbraní. Ale v tomhle New Vegasu tyhle ty zbraně už mají poměrně ničí účinky, což je logický, že jo, protože když na vás někdo naběhne s takovouhle rukavicí s čepelem a napálí vám to do žaludku, tak asi se moc dvakrát dobře cítit nebudete.
Což je dobrý, že to trošku vyvážuje. V každém případě, když na vás takhle běží každý druhý uchylák, tak není to nic moc příjemného. Zátky? Ne, to jsou žetony. Tady už toho moc... Ty předválečné knihy, které jsou použitelné, sakra. To je jedno. Tyjo, tohle kdybychom měli ve Falloutu 3, tak to se dá pěkně zpeněžit. V každém případě tady už je jiná doba. Mám takový dojem, že jsme o pár let dopředu. Jsme se přesunuli drobet. Ale kecal bych, nejsem si úplně jistý, v jakém jsme teď momentálně roce. Pipboy by nám to mohl říct, ale teda úplně bych na to nesázel. Ukáž obecné, co? Jaký čas hodinky tady nejsou? No, povídej mi, že Pipboy 3000 neumí ukázat čas. Data, to je ono. 81. Jo, takže jsme, mám tak jeden pár let po Falloutu 3. Dobře, tak já jsem se ještě chtěl podívat sem, ale možná to necháme až na příští díl, takže tento díl je pravda, že nebyl úplně akční, ale spíš jsme se trošku posunuli, nebo teda snažili jsme se posunout dál. Dostali jsme se až sem. V příštím díle, pokud vyřešíme všechno tady, všechny prokecáme The Legion. Oh, vypadá to pěkně. You bring democracy. Oh, zajímavý. People of New Vegas, Ranger, this is your friend. He fights for your freedom. Ha, to je taky, no, nevím, takovýhle chlapka bych asi nechtěl potkat. Nehledě na to, že to je ten, který je, nebo aspoň vypadá podobně ten, který je na loadovací scéně New Vegasu. V každém případě, já si myslím, že pro dnešek by to stačilo, tohle se nechám na příští díl. V příštím díle bych se zároveň rád vydal do toho Niptonu, kde si konečně snad už zastřílíme. No, prozatím je to všecko, takže se mějte pěkně a zatím zdarec, nezapomeňte lajkovat, sdílet, odbírat, komentovat má videa a zatím čus.